Dobrý den. My se známe. Tak se podívejte, jak máme krásný výlet. Zrak Koleník. Moce. Na celou krajinu. Podívejte se se mnou. To je paráda. Tak kdybyste nevěděli, co s volným časem. Zajďte tady. Staví se, můžete přiložit u ruku dílo. No, a kdybyste náhodou zapomněli svoji ženu dole, jako já. Ahoj! Tak musíte ten krásný den. Ahoj.